Zdravím, já jsem Super Kravaťák a dámy a pánové, vítám vás u 7. pokračování série Defense Zone 3 Ultra HD, takže tahle ta Tower Defense dobrůdka v 7. díle a logicky tím pádem si dáme 7. misi. S tím, že předchozí byly hodně vodní, ta předchozí, ta 6. ta jako byla hodně vodní, tam nebyl jediný tank, ale dnes 7. mise, tam žádná voda není. Ba co, je to taková nějaká polopoušť. Každopádně na normál jdeme si pro nějakou pěknou medaili, snad to zvládneme, je to docela hardcore, tady vidíte ty mapy cest těch jednotek nepřátelských, letí to tady ze všech stran, jezdí to tady ze všech stran, bude to skutečný masakr, ale zase na druhé straně, na této mapě se, pokud byste ji hráli, tak se vyřádíte neskutečně, protože tady bude hodně obsazeno a hodně moc obrany tady budu mít, protože těch nepřátel, co tady bude projíždět, budou neuvěřitelná kvanta. Dobrá, půjdeme na to, máme 100 do začátku, takže začneme blesky, ty bude chtít postavit to do těchto těch, řekněme, zatáček a pak se uvidí takhle. Teď máme 40, já bych chtěl ještě rakety postavit, ale na to nebudeme mít prostředky, takže až za chviličku. Až nám tady blesky zařídí nějaký ten profit, a to už se stalo, takže rychle to postavíme sem. Blesky by to zatím měly pořešit a já to dám samozřejmě do další zatáčky, protože ono, až to budu mít updateované, tak to bude mít pěkný dosah. Nejlepší je, když se ty blesky samozřejmě kryjí, tak ten nepřítel, když jsou to hlavně ty chodící jednotky, tak to je jako, to je velká paráda. Já to dám rovnou tady nahoru. Víte, že už to začíná chodit v takovém množství, že už bych to nestíhal. Tak a jenom co to tady dodělá, tak já už si dám jedny sem, rozhodně to pak budu muset zastavit, protože stavět tam přesně někam na milimetr ty stavby, když vám nepřítel tam jako proudí, tak to není samozřejmě nic moc chytrého. Tak, to bychom měli a já tady dám rovnou další rakety. Teď by to mělo být likvidováno hodně dobře. A ještě rovnou dáme jedny blesky sem. Ono do ten prostředek si myslím, že ty rakety budou fajn, protože přece jenom pak poletí letadla a ty poletí přes ten prostředek. Postavíme všude tady doprostřed ty rakety. Protože až přijde čas na letecký útok, tak už by bylo pozdě tady něco budovat. Myslím si, že ty blesky, do nich bude asi to chtít hodně investovat. Protože hlavně na těch pozdějších, v těch pozdějších vlnách z toho se asi těžko obejdu. Zpomalovák je docela daleko, takže dáme ho ještě jednou zlepšit a nějaké ty rakety za killshot určitě obětuju. Pak až pojede nějaká pořádná vlna i z letadly, tak bude pozdě to řešit. Tak tady máme do toho ohybu taky za 240 vylepšení. A tady jsem taky. Tady mám pocit, že jich chodí hodně ze zhora i směrem nahoru z té zatáčky, takže s tím bude chtít něco udělat. A na ten prostředek ještě jsem moc nesáhnul. Nebo ne tolik, kolik bych si představoval. Takže všechny ty baterie vylepšíme na těch aspoň 20%, no 40 teda. 40%. Super. Už to začíná vypadat lépe, tady dokonce jsou úplně ty základní. Tak to je hodně špatné. To se nemůže stát. Paráda. Ještě tady. Pak se můžeme zaobírat nějakou další obranou.
Tak, letecký útok, to si myslím, že bychom měli zvládnout úplně s prstem v nosem. Vypadá to fajnově. Ono jich ani neletí moc, takže není to nějaké zásadní. Ale pomohlo určitě, že jsem do toho investoval, že jsem je vylepšil. Ještě jedny ty rakety. Tady za 120 ten zpomalovák, to se asi také vyplatí. No. Letadel už přibylo. To jakože výrazně. Tip-top teda. Jen tak, tak. No, neuteklo nic, ale bylo to o prsa korejské ženy. A zvládli jsme to, paráda. Teď se já vylepším tady jeden ten, ty blesky. A ještě možná tady za těch 240. To musíme dát také za killčo. Ještě tady za killčo. A bez Hellfireu se asi neobejdem. Takže to spustíme na plný knedlík. Stejně asi ten zpomalovák za těch 60 zlepším. Protože ten dosah to má malý. No a vylepšíme i tady ty blesky. Za 480 nejde ani tak o to, kolik to stojí, ale jak dlouho to trvá. Jakože to trvá dost dlouho. Ono je to už těch 48 sekund, ne 48 sekund, to je šílené. Tak máme to všude, na tu modrou, tady dokonce na tu červenou. Bez zla. A vylepším asi tady tuhletu, tady ještě zatím nic moc nejede. Takže to bych měl zvládnout. Vypadá to, že ano. A rychle ještě tady tuhletu. Nahoře, protože ty blesky, to je hodně frekventované, tam hodně nepřátel chodí. No a myslím si, že na čase také stavět někde jinde, nebo spíš ještě dál. Protože asi to stačit nebude. Ten zpomalovák jeden dáme také tady. Potom jsme mohli dát ještě jedny ty rakety sem. Tady se nám v pohodě vejdou. No a dáme i něco sem. Tady si myslím, že to taky bude k užitku. Pak to postupně budeme vylepšovat. Ty rakety mají výhodu to, že ta základna je malá, takže se to fakt dá nahňácnout na malou plochu. Na toho hodně. A to je to přesně, co potřebuju. Tak, takhle by to asi mohlo být. Akorát s tím, že to budeme vylepšovat. Teď je to zadarmiko za těch 50, to je na pohodu. Tady možná vylepším i ty blesky. Za těch 480, když se tady nic nehýbe, žádné jednotky sem nejdou, tak to by asi chtělo. Tak zpomalovák vylepšíme. Tady za těch 480 bych chtěl ještě vylepšit tady tyhle blesky. Tady teď taky nikdo není. Ale co se dá dělat? Tak, tady vylepšíme ještě jedny rakety a tady máme ještě na hoře také jedny na vylepšení. Super. No a pomalu můžeme začít vylepšovat i tady tyhle. Za dvě kila to je sice fajn, ale já chci teďka tady ty blesky. Na těch křižovatkách to si myslím, že je stěžení, bez toho fakt se jako neobejdu. No ale jedny ty rakety bych také mohl vylepšit. Kolik ono to trvá? Taky 48 sekund? Ne, 24, jo, to je méně. Že ono je to vlastně jenom ze 40 na 60%. Takže tam to vychází samozřejmě lépe. Tak, teď tady nahoře vylepšíme. Tady ze spoda ty rakety. A určitě ještě tady za 240 ten flusač, protože to mi přijde, že to má prostě malý dosah, ale ono to nejde postavit dál, nebo blíž k té silnici. A co se dá dělat?
celkem to zvládá zatím ta obrana. Tady není nějaký zásadní problém, ještě postavíme jedny rakety sem. Kolik stojí ještě to lepší? 960, jasně, to je žádný masakr. Tady na tom prostředku asi lepším ty rakety. Netrvá to tak dlouho. Ty rakety rovnou za těch 800, protože využiju zase té pauzy mezi těmi levely. No, 50% dalšího, ale podívejte se, 16128 na tu jednu salvu, a to je to přesně, co potřebuju. To je přesně ono. Tak, ještě poslední houfnici. To se vylepší rychle. Vlastně ne, poslední, ještě tady. No, tu zatím nechám být. Spíš bych rád vylepšil ty rakety, protože pak, až přiletí další vlna těch letadel, tak bude to hodně špatné. No, myslím si, že bez toho vylepšení se neobejdu, takže lepším i rovnou tady. Teď se mi zdá, že ty útoky jakoby jsou takové trošku slabší, což je jedině dobře. Tak, co tady ještě si vylepšíme? Tady tohle to zatím necháme být. To necháme být. Mělo být OK. Možná tady na té straně ty baterie. Takhle nějak by to mohlo fungovat. Možná tady za těch 760 to tornádo, protože to je také pak úplně jiná písnička, když to rozjede. A hlavně, když použijete ten Hellfire, tak to vyčistí úplně všechno. Aspoň na jednu tu červenou baterii naplno ji vylepšit. A já vylepším rychle i tady tu dole. Tady teď to nevypadá, že by někdo šel. No, budu muset pak vylepšit i tady tyhle ty vpravo nahoře, a to už jsou vlastně poslední. Ne, ještě je tady jedna, sakra. Nic, nevadí, s tím si poradíme. No, je to tuhé, už je vidět, že hlavně kolik toho leze tady. To je jak mravenci. Tak jo, je čas vylepšit tu houfku uprostřed. Je to sice 16, ale co se dá dělat? Tady vylepšíme ty rakety. Ale aspoň se nám nabustily ty zbraně. I když ono asi to nemá smysl držet, protože ono se to udrží na maximálně vlevo ty zbraně na 550, takže teoreticky tady můžu použít nějakou bombici a ulevit našim. A ono se to bude zase nabíjet. Výborně, můžeme rovnou tady tu další houfku vylepšit za 16. Je to žádný masakr, pak už člověk nevidí, na co střílí. Kde jsou nějaké jednotky, kde ne. Už to tady všechno bouchá, nalevo, napravo. Nebo 1900 peněz, ale teď jak je nějak inteligentně investovat? Možná tady do té baterie. 39. vlna, lidičky. 39. vlna. To je šílené. Nevím, jestli v těch třeba posledních misích, já nevím, to je 20, 22, 24, jestli tam je třeba ještě víc těch vln, 60, nebo kolik to jako, to je pak hra na mobilu, jako takhle, kdybyste to nespomalovali, tak, nebo ne, nespomalovali, nezrychlovali, tak ta hra je regulérně prostě pak na hodinu a půl, možná déle. A to nevím, jestli jako má kdo kapacitu na to. Já třeba tu hru sestříhám, občas přeskočím nějaké to kolo, protože aby to nebylo takové monotónní a aby to mělo nějakou přijatelnou délku na ten YouTube. To jste si určitě všimli. Pojďte se, kolik toho tady leze. Ale jinak, kdybych to měl hrát jako na tu standardní rychlost, prostě na tu jedna, nebo jak to říct, no tak to jako... To by bylo skutečně na hodinku a půl minimálně.
No, minimálně. Já myslím, že na tu hoďku a půl by to regulárně vyšlo. Tak nic tady naštěstí neprochází, takže to je fajn. Já jediné, co si chci nechat na ty bose, tak to je, tak to jsou ty miny. Když tady se mi to nechal vylepšilo na 600%, tak já myslím, že těch 575 je maximum, tak uvidíme, jestli těch 600, jestli to bude maximum, nebo jak to je. Trošku mě zráží, že už tady nemůžu nic hellfireovat. Tak, co bych ještě vylepšil, to už nemá smysl, 39. úroveň, teoreticky tady tohleto, tady to tornádo. Zkusil bych to. Já teďka úplně nevím, kde mi tady něco jde, anebo nejde. Už je v tom takový bordel. Trošku jsem z toho nervózní. Jak to tady, jak toho tady jde hodně. Tak snad to projde, nebo respektive naopak, snad to neprojde. Ty hůvky taky, když to spustí, tak to je taky velký řachot. Tady tohle, toto ještě plné, sakra. A tady nám lezou nepřátelé. Dělej, sejmi ho. Ještě ty rakety tam letí, tak snad to sundají. Výborně, sundali. Vyčistili jsme to. Vyčistili. No a 56,7%. A máme tady závěrečné kolo. Závěrečnou vlnu. Takže jde nám tady to i z jedné strany, z druhé strany. Takže 4 bosové. Výborně. Tady nám to zpomalí dostatečně. Tornádo, ať funguje. Tak zatím dostávají za uši a já bych rád pak využil. Té příležitosti, až se budou nějak křížit, snad budou. A použil bych na to ty miny. Ale vypadá to, že tady ty už jsou skoro chcíplí. A tady ty také, takže pohoda. Miny dáme sem. Ať si zastřílejí všichni. Tady také. Nějaký ten letecký útok. Použijeme prostě všechno. Super. Takže bychom to měli. No, teoreticky jsem mohl si předtím loadnout ty 4 animáky, kteří tam prošli, ale tak 4 nejsou zase tak moc. A ještě možná se k tomu vrátím a vylepším. Máme tam stříbrnou hvězdu, i to je fajn. No a příště se lidičky po 7. levelu, nebo po 7. misi vrhneme na zimní mapu. Ta tady ještě nebyla, mám pocit, ne? Ne. Ani jednou. Takže zimní mapa příště. Moc se těším. Uvidíme, jak to tam půjde, ale myslím si, že lodě tam nebudou, mám pocit. Myslím, že tam bude jenom letecký útok a pozemní. Každopádně 8. mise příště. Doufám, že vás tahle série baví. Pokud ano, budu rád, když zanecháte like, případně video zazdílíte. No a pokud jste tady nový, tak můžete dát i odběr mému kanálu, představte si to ideálně se zvonkem, ať vám neuteče žádné nové video. Můžete také mrknout na předchozí díly téhle série, všechno v seznamu videí. Dobrá, díky moc za pozornost, mějte se a příště se budu těšit.